Když Minecrafták si jednoho dne uvědomí, že je rybář. Farmaření vyšlo z módy. Teď jsem rybář, už si kraftím nový pruty. Teď jsem rybář, tak pozor všichni creepři. Teď jsem rybář, už mě nebavilo těžit. Tak věřím, že si přidáš, ať v nedru nebo v endu, v jeskyni či v